Tohle je největší Minecraft turnaj v minihrách v Česku a na Slovensku. 20 youtuberů bylo rozděleno do 10 týmů po dvou, aby spolupracovali a dostali se až k vítěznému poháru. Really, Trostim není úplně nejférovější jakože tým. A jak jste právě slyšeli, já jsem byl s Galactusem v úžasném týmu Krav. Máme před sebou celkem 6 miniher a to, kterou budeme momentálně hrát, určujeme hlasováním. Buňka s největším počtem hráčů je zvolená jako další hra. Jdem do středu nebo jdem úplně jinam? Vybral bych rychle první truhlu a hned bych šel tam za náma. OK, tak jdem tamhle k týse za tím. Jdeme pryč. OK, fajn, takže rovně za mnou, jo? Za každou minihru můžeme dostat body buď za samotnou výhru, případně bonusy třeba za vypadnutí ostatních hráčů. Na jejím konci se všechno sečte, aby jsme věděli, jak si průběžně stojíme. Tamhle je česká. Kde? Jsem za tebou. Já ti nevidím. Počkej, vůbec. Jo, tamhle, když se otočíš, běžíš po letnínech. Jo, kámo, poběž sem. Běžím, já to nestíhám, no já jsem to... A oni mě skřípají, tyjo. Já nemám vůbec nic. To snad ne, to já jsem ti nes věci. Tak to je super, tyjo, díky. Kámo, tak to je, to jsme si moc nezahráli. Lucky RZX nemají docela výhru, bych řekl. Pěkně. A to byla první minihra, ve které jsme vyloženě excelovali. Kámo, 30 těch máme. To si děláš srandu. Tak to je špatný. Hele, pojď strategie. Jaká hra? Měli jsme totiž mazanou taktiku. Co budeme chtít nejméně, tak to chceme odhlasovat jako první. Protože já jsem na tom strašně s tím novým PvPčkem a věřím, že tady to bez tak mají už na tryhardění. Což má důvod, ke kterému se hned dostanu. Záleží, možná to jako sumo, no. Jak myslíš? Nebo cítíš se na to? Abych možná takové radit sumo, ale no to se nehlasuje. Počkej, tak to musím rozhodnout tady někde. Tak jdem. Já už jsem to odhlasoval. Můžu vrátit zpátky. Jak špatný to je, když nezvládáme ani hlasování. Ale to je dobrý, ale. Tahle minihra je jednoduchá. Uprostřed je plošina a z náhodní strany se k nám blíží stěna, ve které jsou díry. Cílem je co nejdýl se na té plošině udržet. Tři kola. Ježí, spadnu jen po... to nikdo neviděl. Ok, nice, tak jdem pokračovat. Oh. Tady začnou mizet bloky, ne. Vyřadil už někdo se? Uf, jo, skoro jsem teď. Uf. Šlo nám to tak dobře, že jsme byli úplně nabitý energií a rozjížděli jsme jednu hru za druhou. Takže, taktika, hlavně přežít a vyhrát. Jo, tam je slab, ale... Já už ani nezvládám mluvit, takhle daleko jsem ještě nebyl, tyjo, nice. Nevím jak. Kámo, let's go. Cože, já to fakt yes, to nice. Říkám. Jsme sedmí, dobrý. Parkour, tak dáme parkour, no. Ok, tak teď jdu full tryhard mod. Ty vrno, počkej, kudy? Nice. Kudy, já se, musím koukat, kam běží jiný nohy. Co to? A prostě musíš ze strany na stranu. Jasný. Už tam jsem. Kličkuju. Dobro, netuším, jak to dělám. Jo, drip leafy, super. Dobrý, to bylo easy. Možná úplně stejně easy, jako absolutně rozdrtit like tlačítko. Bylo tohle až moc předvídatelný. Teď následovala část s Elytrou, na kterou jsem se mega těšil, protože lítání. Ale... Hej, chci Elytru, kde mám Elytru? Jak se mám Elytru? Proč skočíš? Jo, takhle, no. Jo, už to chápu, jsem si aspoň myslel. Tam máš takovou díru, jak tam skočíš, musíš plachtit, a jakmile doplachtíš, skočíš tam na ty slime bloky a zmáčneš tu elitru a snažíš se doletět co nejdál. Mhm, já jsem furt na tom launchpadu, tyjo. Konec hry, no dobrý, moje trápení ukončeno. To se děláš, to bylo fakt hard. Tyjo, jsme devátý. Kámo. Kolik jsme měli bodů, ale ještě nic neznamenalo, protože od teď začal s každou hrou přidávat multiplier, kterým se budou násobit všechny další získané body. A právě proto jsme se snažili jako první vyřazovat hry, které nám nejdou. Což je v základu celkem dobrý nápad, ale mělo to jednu zásadní vadu. Jeden tým nepřehlasuje další 9, takže ty nejhorší hry pro nás stejně zbyly až nakonec. Teď když víme tohle, jsem dostal kafe a wafle. Okay. A hlasování. Tak sumo. Asi jsme tam. Super jsou, máme k dispozici tyhle boxerské tyčky, kterými odrážíme jiný hráče z platformy. Cílem je se na ní udržet co nejdýl, což nám můžou znepříjemňovat věci jako jump boost nebo jakkoliv se tohle jmenuje. A Galactus už měl promyšlenou i celou strategii. Já bych šel možná nějaký místo, kde bude moc kempit prostě a stát tam. OK. Já teď nevím, je tu double. Když to zmáčneš pravě, tak se ti to nabije. Jo, super. ty mě nebudeš mít rád. Já jsem tady dole. Kam půjdeš do mě, ale kam nemusím vůbec jít do sebe a žít tady. Nechceš do mě jít. Nechceš do mě. Kámo, tak seš... Okay, ale ta strategie, hned by do toho šel. Souhlasím, naprosto souhlasím, vypadalo to jako...
profesionálně. Když tak potom, kdybys měl nějaký problém, tak můžeš double jumpovat, to jsem neviděl, že je věc. Lol, tady se dva vyřadili přede mnou přímo. Oh, ok, tak to byla karma za kempení, fajn, beru. Pojď, věřím ti, bacha, bacha za tebou. Ne, kámo. Tak kámo, já se spadl a potom přežil bych to, kdybych nedal double jump. Když tak potom, kdybys měl nějaký problém, tak můžeš double jump. Škoda, škoda. Hele, normálně zkus ze začátku, já jsem to dělal teď tak, že jsem prostě stál na tom midu a prostě jsem běžel směrem na mid, pořád dokola, nikoho nehitoval. Jasně, ok. Ustředil jsem se na to prostě jenom zůstat na tom centru a fungovalo to krásně. Koukám, no, ty jo. Co je getting dizzy? Jo, jasný, tohle to blbost. Ne. Robím díry do medu prvela kempingu. To začíná se děrovat, ta platforma. Nějak zvláštně. Konec nice. Hele, jak jsme na tom? Šestý. Šestý, let's go. Takže teď zbývá rocket jump a bowsplief. Tak aby dal klidně bowsplief, ať máme tu nejlepší na potom. Kámo, rocket jump je, myslím, že je nejlepší. No já nevím úplně, no. Ale jako nikdo to nehrál, takže můžeme vymyslet nějakou game breaking strategii, ale vypadá to, že bude bowsplief. Tohle není moc potřeba vysvětlovat. Ve vzduchu je platforma, do které, když se střelí lukem, tak mizej bloky. Pojďte na to 20 lidí a vozá zábavu máte postaráno. Hele, asi bychom se měli rozdělit, ne? Ať máme větší týmovou šanci. Jo, to asi jo, prostě. Hele, a nebo budem prostě běhat jakoby najednou a budem targetovat lidi. Jo, to seš ty. Dobrý. Měl jsem zkusit toho Rillyho, teoreticky jsem dát. Rilly, kopírujeme i strategie. Ne, fuj. Ježíš, jsem se lek, já jsem neviděl díru a spadl jsem do ní. A vypadl jsem dřív než trospy. Teda, počkej, to je blb. Dřív? To není... Já jsem chtěl říct později, že... To není dobrý, ale... Zmateně pobíhat tentokrát nevycházelo, takže nás musel zachránit další mistrovský plán. To taky by taky mohlo být odstřílet si nějaký ostrůvek, aby tam nikdo další nemohl. A co ještě to někdo jako odstřílí tam? Jedna strana je větší, víš, jak je ta jedna strana větší, abych šel. Jo, tak tam asi běž, protože já jsem to neviděl. Tak, vidíš mě? Ne, já tě nevidím. Jo, tady už. Tak jsme začali vyměřovat naše teritorium. Kam píci, do nás docela jdou zase, no, tak nemá cenu asi. Tam to zničil jako první. Přibližně tady se začaly vytrácet všechny naše naděje na výhru. Buďme upřímní, moc jich nebylo ani na začátku, ale to je v pohoch. Ne, tak to bylo trapný. Už nemám šípy. Já jsem dostal, já nemám šíp prostě, ale... Hele, tahle hra prostě dopadla blbě. Jedem dál. Devátý. Co? Ale někdo na tom byl hůř. A víte jak, není důležitý vyhrát, důležitý je nebejt poslední. A taky si trochu zachovat čest a nenechat se porazit od Betty. Než se někdo naštve za ty jména týmu, myslete na to, že náš jsem pojmenoval Batlaktus. Takže teď bylo jenom na nás, aby včelky zůstaly pěkně za náma. Co budeme hlasovat? To nevím, hele. Je to takový složitý vybrat teď, no. Několikrát za každý kolo se rozdělí bomba mezi náhodných 5 lidí. Ta za nějakou chvíli vybouchne a kdo si ji nezbaví? Díky za otázku, měj se. Kráso. Kámo. Okay. Co je? Jo, já jsem měl bombu. Aha. Ten hráč má shield? Kámo! Jak jako shield? Já někomu musím dát bombu? Jak někomu mi dám bombu? Ok, já už. What? Ok, tak jsem taky vypadl. Tak klasika, už víme, co děláme. A Galactus se zrovna dostal do příhodné situace s týmem včelek. Já mám bombu. Někomu jsem ji dal, myslím? Dal jsem někomu bombu? Naštěstí jsem to byl ještě já, abych nás potahal. Protože přece vím, co dělám, že jo. Já jsem se tady dostal někam úplně mega vysoko. Neskutečný to, já furt nemám bombu. Máš na sobě bombu, aha, dobrý, tak teď už to vidím. Dělej. Pojď sem. Ne, já jsem ho nestih. Naprosto přesně vím, co dělám. Všechny body jsou sečtený, teď už s konečným pořadím nemůžeme udělat vůbec nic. Pojďme to ale v rychlosti vzít z druhého konce, protože první dva týmy čekal finální duel o celkový vítězství, ke kterému patří i tenhle pohár. A nemyslete, že to poznáte podle skinu. Co to je? Budeme dělat jako, že se nic takového nestalo. Vzhledem k tomu, že tenhle boj není úplně náš, tak to posuneme kousek dopředu. První kolo dopadlo takhle, druhý takhle, třetí. A čtvrtý, což nás nechává s vyrovnanýma bodama a posledním kolem, kde vítěz bere všechno. Nad takovýmhle scénářem by slintal i Hollywood. Je strašně close, ale... Kráso, ale hrozně. Na koho sazíš? Sazím na Lakraje Xerona. OK. Okay.
OK, tohle bylo neskutečný. Pokud vás to bavilo aspoň z půlky jak mě, tak mám pro vás dobrou zprávu. Tohle se děje každý měsíc. Většinou teda jako livestream, což pokud jde o mě, poznáte podle tohohle náhleďáku přímo tady na YouTube. Do popisku vám hodím odkaz na web a YouTube turnaje, kde se včas dozvíte datum dalšího. Lidi, co za tímhle stojí, se s tím dali neskutečnou práci a já si vážím toho, že se můžu zúčastnit, tak pokud vás zajímá víc, určitě se tam mrkněte. Jako bych na něco zapomněl. Jasný, je čas na tu nejdůležitější otázku. Udrželi jsme 9. místo. Naprosto s přehledem. To nejde říct s vážným obličejem. To mě fakt mega bavilo, takže tohle bylo epic. Tohle bylo fakt hodně dobře udělaný.